Last Boy Scout, custom steelbook edice. Retikulární magnet. Na vršku. Tak, steelbook, tištěný na plech přímo. Matný nápis lesklej. Last Boy Scout. Hřbet. Vzadu matný. Tak. Disk český. Sběratelská kartička. Brožurka. Buklet, poslední scout. Všechno moje návrhy. Komplet celý. Brožurka, ať už brožurka, kartička, magnet. Všechno, jenom jsem si to nechal vyrobit. Vnitřní artwork.